Pane? Já jsem jenom jedna anglikánka. Druhá tady přichází a to je důkaz, že má nakladatelství musí lovit v nejrůznějších vodách, aby své komisi dotáhli do výsledku. Toto je autor první poloviny Stínu a já tady hraju mistra Mankina z Kosogelu. A tímhle bych chtěl... Předávám. To už vlastně nejde. A tímhle bych chtěl poděkovat mládencům, protože odvedli skvělou práci za naprosto minimální mzdu, téměř zadarmo. A byli první, kteří donutili Cyrila Pedrosu, aby něco přepisoval ručně. Já bych chtěl hlavně poděkovat Tomášovi Chulovi, že mě dal tu příležitost a doufám, že budete všichni číst komiksy Ford. Děkujeme, nejvící okolí. Rádia 1, Saša Michajlidis. Tak do nedávna ředitele Rádia 1, kterého pokud máte rádi ironii a sarkazmus, znáte také z pořadu Film o páté, kde jeho přátelé nekompromisně rozdávají palce nahoru a palce dolů, tak já si nemohu odpustit, abych se nezeptal Saši, nebudu se optat, jaký komiks ho ovlivnil v dětství, ale komu by, nebo čemu by dal palec dolů a čemu by dal palec nahoru a záleží na něm, co se vybere. Nebudou to komiksy, protože tam se úplně silně v kramplicí necítím, jsem takový ten laický nadšenec, ale omlouvám se, že to bude trošku na vážnější notu, já bych dal palec dolů i ovlivněn tou maskou, která tady před chvilkou byla chamtivosti. A rád bych jenom zdůraznil to, že to, co si dočtete o mých krajinech z Řecka v evropských denících a týdenících, není tak úplně pravda. Oni tam jenom nesedí u kafe a nepijou uzo. Jsou to lidé, kteří museli často dřít a vydělat si a teď ty peníze přijdou. A ta chamtivost souvisí s tím, co se samozřejmě děje. Ten palec nahoru, tak ten taky malinko tak na vážnější notu, ale s tou obrovskou nadějí. Já jsem strašně rád, že tady začíná fungovat občanská společnost. A jsem strašně rád, že prostě tady je velké množství lidí, kteří jsou ochotní nejenom v oblasti kultury, protože ty peníze budou klesat a přesto tady pořád jsou lidi, který dělají Comics Fest, který dělají milion dalších kulturních akcí, ale jsou tady i věci kolem nás, které se dějou, které jsou poměrně důležitý a já jsem hrozně rád, že jsou tady lidi, kteří si toho všímají, takže díky. Cenu Muriel za rok 2011 v kategorii propagační čin získává Komisarium.cz. A tím bude asi Lukáš Růžička, který s kolegou Martinem Přibylem Komisarium vede již skoro pátou sezonu. Já bych jenom Joachima rád opravil, já jsem na Komisáriu teprve druhý rok. Tedy druhý rok vede společně s Martinem Přibylem, který již pátou sezonu vede Komisáriu. Určitě bych rád poděkoval i za ostatní kluky, kteří se na tom Komisáriu podílejí. Asi nemá smysl to vyjmenovávat, když tak se podívejte na www.komisarium.cz na redakci a to mě všichni uvidíte. A rozhodně bych také rád poděkoval všem lidem, co nás čtou, protože je jich čím dál tím víc a je to super, takže děkujeme za tuhle podporu a sám za sebe bych rád poděkoval Kačce za to, že mi to toleruje, protože náš rozpočet i tržby se pohybují plus minus kolem nuly, takže děkuju všem. Sedmá kategorie je nejlepší původní scénář a nominovány byly tyto knihy a jejich autoři. Za
scénář ke komiksu, ke komiksové knize 130 hodin zlý a ošklivý Nikarin, za divochy Lucie Lomová a za chybu Marek Šindelka a Vojtěch Mašek. A cenu předá muž, který je v síni slávy komiksové již od roku 2008 a stále je mezi námi, takže neplatí to pravidlo, že když se dostanete do síně slávy, přestáváte pracovat a dáváte se nohy na stůl. V roce 1956 pomáhal zakládat časopis ABC a pak byl 32 let jeho šéfredaktorem pan Vlastislav Toma. Slyšel, že vám to nedalo a že důchod, který dostáváte od státu, vám neumožňuje si dělat to, co byste chtěl, ale že možná ta kreativita ve vás pořád bubla a že děláte nějaký nový komik. No, o důchody mluvit nebudeme, to je jiné téma, to je jiné politiky. Já opravdu v té síni slávy nechci zůstat jenom tak jako bez práce. A dělat dneska komiks, já vím, když tady vidím ty tváře, tak asi jsem pro vás něco jako přežívající dinosaurus. Věkově, myslím. Ale i ten dinosaurus, jak už to bylo řečeno, má snahu dělat, něco dělat, tak v roce 2009-2010 to vycházel šestý díl mé nejslavnější, dá se říct, asi série ze žluté planety, takzvaný Kruan. Teď ho máte na elektronické aplikaci, takže se dá vidět, to takový úspěch. Vyjde v anglické verzi, ty bubliny, jak tady byly o tom řeči, platí tady dvojnásob, protože ta angličtina se do těch českých bublin, ale snad se to povede. No. Teď připravujeme s Karlem Jelje do XBčka, takový menší komiks. No a když všechno dobře dopadne, po příštím roce najdete kompletní, konečně kompletní vydání toho Kruana, všech šest serií. No a když to ještě postrčím trošku dál, tak v roce 2014 na Vánoce byste se mohli dočkat filmové verze Kruanovy dobrodružství. Blížme Valce. Cenu Uriel za rok 2011 v kategorii nejlepší původní scénář získává za album Divoši Lucie Lomová. Takže to zadávám ve škole s tím jako jeden z úkolů.
zcela oprávněně a rád, protože já ty komisy moc teda nečtu, to se přiznám, ale pořád je prohlížím. Takže když jsem se 30 let viděl toho Mebiuse, který tady vychází dneska, tak jsem si říkal vlastně, že umění, já si o tu umění, aby to byla taky zábava a tam jsem se opravdu bavil, takže přeju komisářů hodně štěstí a tím to jde. Taková pětka. Muriel za rok 2011 kategorii nejlepší kresba získává za album Dědečkové Pavel Čech. Pavel Čech v loňském roce za Tajemství ostrova za Pepinou ohradou dostal Muriel za nejlepší knihu. Děkuji. Chci se něco zeptat, abych mohl zareagovat, nebo já vím, co mám říct. Moc krát děkuji a vážím si toho, že jsem získal tento cenu. Tak vy jste se seznámili před přímým přenosem, který není přímým přenosem, s Michalem ve foaje a a bavili jsme se o tom, že on maluje teďka obrovský obraz pro olympijské hry v Londýně. A když jsem se ho zeptal, jak to má s těmi lidmi, co z těch výborů to pak posuzují, nebo že jejich manželky říkají, že v tom rohu ta paní s těma roztaženýma rukama by měla vypadat jinak, tak Michal řekl, že jak jim to nedám. Tak si to nechám ten obraz a já jsem ve vašich očích uviděl trošku takový vrchý smutek z toho, že vlastně je to velice netradiční, že by se člověk mohl uživit svojí tvorbou a případně si kreslit sám pro sebe a vydělat si tím. Je to tak? No, jako jestli se ptáš na komiks, tak to platí, no, protože komiks jsem to tady asi uživí málo, kdo. Ještě bych možná vzpomenul, že ty dědečky, bych vzpomněl na Hibiho vlastně, protože bohužel tady s námi nemůže být, ale vlastně ten mě první oslovil, jestli bych udělal krátký příběh do toho komis, do toho časopisu, co vychází. A tak jsem vyhověl, udělal vlastně ten první příběh a pak jsem to vytáhl ze šuflete na první, druhý, třetí, další. Vzniklo těch 9 příběhů, několik těch jeho dědečka. A vlastně první impuls mi dal Hibi. Takže děkuji Hibimu vlastně za celý tu cenu. Děkujeme, my a děkujeme. Pavlu, děkuji. Nejlepší původní kniha, nominovány byly tyto komiksy. Dědečkové od Pavla Čecha, vydal Albatros, Divoši, Lucie Lomové, vyšlo v Labirintu, a Egypťan Markéty Bubákové Smolíkové, vyšlo v Argu. A tuhle cenu předá náš zahraniční host, Frederik Pétus. Krátká otázka. Člověk neřekl, že Švýcaři budou veliký. Otázka je, Švýcarsko je multikulturní zemí, kde vychází jistě spousta komiksů z celého světa. Jestli může Frederik říci, který mu utkvěl v paměti za několik posledních sezon, z těch, které vyšly někde jinde, než ve Francii nebo v Belgii. Moc jsem tu otázku nepochopil, možná to byla moje věna. Tak jestli si pamatuje nějaký komiks nešvýcarského autora, který by ho zaujal?
A mohl nám ho doporučit. Ano, existují i nešvýcarští auto doporučení. Lost in translation. Il y a un titre de bande dessinée qui m'a plu dernièrement. Il y a un petit livre qui s'appelle Janine par Mathias Picard, qui raconte l'histoire d'une prostituée parisienne. L'éditeur Zawiel comics Janine. Mathias Picard. Od Mathiase Picarda, který byl o pařížské prostituce. Dobře, budeme doufat, že Picard není švýcarský autor a na francouzské prostitutky pařížské jsme zvědaví. Il faut demander à Thomas de faire la traduction. Takže to je spíš požadavek na Tomáše, aby zařídil překlad a vydání této knihy. I'm going to do it in English because everybody is very hungry. The prize goes to Lucie Lomova again for Le Sauvage. Thank you, Lucie Lomova. Český komiks Lucie Lomová Divoši a poslední Muriel čeká na někoho, koho bereme do Sně slávy. Já poprosím, kdyby se mohl přijít, protože tuhle cenu měl vždycky předávat Hyby, se kterým jsme komisl se zakládali, ale když s námi tady není, tak kdyby přišel Karel Jérie, který je zástupcem sekvence občanského sdružení na podporu komiksu, která společně s Revý Labirint je hlavní pořadatelem komiksovství. Karle, chcete říct něco? Chcete říct něco? Chcete něco říct? Tak se mě něco nechvíte. Já už mám tak vyschlo v ústech, nebudu se ptát na houbaře, já vím, že v galerii 21. století obrovský obraz mykologa z Motlachy, někteří z vás si chodíte rádi sbírat houby, tak si pamatujete jistě pana z Motlachu, to je ten vědecký pracovník mykolog, který propagoval houby tím způsobem, že na veřejných přednáškách pojídal muchomorku červenou, syrovou, aby dokázal, že není jedovatá. Dožil se 85 let a my jsme se včera bavili, jak pomůže nám to stále tak, ne? Já nevím. Prostě jako houby jsou zdravé, z toho plyne a Karel... Rozhodně nezemřel na otravu houbami. Tak a Karel v jakési poctě tiché tomuto slavnému českému mykologovi vytvořil a Leporello, která vypadá jako Leporella, která vycházela, když já jsem byl malý, což už je asi třeba 30-40 let. A tohle Leporello vyšlo při příležitosti Comics Festu, díky péči sekvence, takže díky také péči Janky Fantové, takže teď jsem udělal Karle za vás reklamu a mě potom pozvete na pivo na baru. Komu předáme
tuhle cenu. Tak to řeknu já. Ano, dostanu obálku. Ano, obálku nemáme, ale máme cenu, jako můžeš dát kterou cenu. Takže děláme to jako obvykle z obálky. A hostině slávy vchází Miroslav Schönberg. Miroslav Schönberg. Ale je to člověk, který žije hodně v ústraní na periferii a my jsme ho kdysi pozvali na začátku 90. let do časopisu magazínu pro skauty, aby tam přinesl nový vzduch, humor a aby trošku ten hledající se styl poznesl, ono se mu to podařilo, takže on pak byl dlouhá léta takovým prvním výtvarníkem toho skautského časopisu a pak zase nějak zmizel. Ale Tomáš Prokupek o něm napsal skvělou studii do jednoho z posledních čísel časopisu ARK. A já jsem měl tu čest, že jsem ho do toho skautského časopisu přivedl a dělali jsme spolu nějaké komiksy. A tak si myslím, že Marek Schönberg o Liberci, který odmítá veřejné vystupování publicitu, tak snad se nám podaří s panem Prokupkem tu cenu do Liberce opravit. Děkuji za něj. Děkujeme, Miroslav Schönberg, děkujeme.